Stěnová drážková pila je určena pro řezání drážek v tvrdých stěnách z kamene a betonu, například za účelem položení elektrických a vodovodních rozvodů. Příprava před použitím stěnové drážkové pily. Během přípravných činností nikdy nezapojujte zástrčku do zásuvky. Montáž řezací lišty a nastavení hloubky frézování. Odšroubujte imbusovým klíčem kryt a sejměte jej. Odstraňte podložky odšroubováním zajišťovacího šroubu uprostřed. Vraťte zpět jednu podložku a poté jednu řezací lištu. Hlídejte přitom správný směr otáčení řezací lišty. Podle požadované šířky drážky přidejte jednu nebo více podložek na první lištu. Nasaďte druhou lištu a poté případné další zbývající podložky. Všechny podložky musí být nasazené zpět. Poté opět nasaďte krycí kroužek a vše utáhněte zajišťovacím šroubem. Namontujte zpět kryt a dobře jej připevněte. Uvolněte tlačítko pro nastavení hloubky. Nastavte hloubku drážky nastavitelným válečkem. Utáhněte opět tlačítko pro nastavení hloubky. Nasaďte na stroj vysavač prachu. Použijte pouze vysavač vhodný pro štěrk a kamenný prach. Použití stěnové drážkové pily. Nastavte hloubku drážky nastavitelným válečkem. Nasaďte na stroj vysavač prachu. Zapojte zástrčku do zásuvky. Zapněte odsávání prachu. Uchopte stroj za obě rukojeti. Naměřte stroj pevným válečkem proti stěně. Dbejte na to, aby se řezací lišty nedotýkaly stěny. Odjistěte bezpečnostní vypínač na spínači a spínač zcela zamáčkněte. Nechte stroj nejdříve dosáhnout plných otáček s lištami mimo stěnu. Zařízněte lištami pomalu do stěny, až se nastavitelný váleček opírá o stěnu, a vyřízněte drážku. Během řezání přidržujte jak pevný, tak nastavitelný váleček na stěně. Pro vypnutí stroje pustíte spínač. Počkejte, až se řezací lišty zcela zastaví, a poté je vyjměte ze zářezu. Po použití vždy ihned vytáhněte zástrčku ze zásuvky a stroj vyčistěte.